Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Alex a Fares ze Sales Hero. Jsme první český sales podcast. Každý týden s vámi, my i naši hosté, sdílíme obchodní zkušenosti, rady a tipy, které můžete hned aplikovat do praxe. Ahoj Alexi. Čau Faresi. Jak ty je? No tak líp, trochu jsem se vyspal. A právě jako chci pokračovat z ty naší jako předchozí diskuze. Minule jsme mluvili o mentálně zdraví a obchodníci. Tam všeobecně jsme se bavili i o ten nátlak a jaký výsledky, respektive jak to pak potom dopadá se salesákama. Nicméně, kolikrát v té tvé kariéry si nedosáhnul cíle? Asi vícekrát, než jsem cíle dosáhnul. Jo, a co to udělalo s tebou? To samozřejmě není dobrý pocit, protože když ostatní cíle dosáhnou a já ne, tak se cítím blbě. Stejně tak, ale to není jenom ve firmě ostatní, ale i mimo, že se stačí kouknout na LinkedIn, Instagram, Facebook, na stránky Forbes a tam je tisíce lidí, kteří mají víc úspěchu než já a když jsem ani nesplnil svoje cíle, tak to o sobě pochybuju teda fakt hodně. No, hele, já to nemám jiný, jo, protože já jsem tolikrát v životě jako failnul, nedodal jsem cíle, ale ano, souhlasím s tebou, je to nepříjemný pocit a zároveň jako hold, jako když člověk musí dělat ten cold outreach, jo, tam ten nátlak je ještě větší a to je z tohoto důvodu, že když člověk dělá cold outreach, musí se předtím jako i odhodlat. Takže ten nátlak, že musím něco udělat, je ještě větší. Jo? A pak, když se člověk odhodlá, začne na tom makat a pak nedodá cíle. Takže to je takový ten double impact. Proto, Alexi, co navrhuješ? Jako, jak by to mělo probíhat? Takže já dělám primárně outbound, cold call a zároveň se povede to tak, že prostě nedosáhnu cíle v daném měsíce. No, já bych se na to díval formou dvou kruhů. První kruh je začarovaný negativní kruh. To znamená, to je to, co většina lidí dělá, co bys neměl dělat a pak si řekneme, co by mohl být ten pozitivní kruh. Začarovaný kruh je, seš vystresovaný, že si nedal výsledky minulej měsíc, začíná duben, večer si jdeš dát pivko, blbě se vyspíš, seš nervózní, máš málo spánku, ráno si dáš hned dva double shoty espressa a zase jedeš, protože když si to neurval v březnu, tak to urveš v dubnu. K čemu to vede? Že máš méně a méně energie a ta práce tě štve a s velkou pravděpodobností ten cíl zase nedosáhneš a zase šlápneš na plyn. Tento negativní cyklus je nutný nahradit a říct si OK, nepodařilo se to, tak jako vyhodnotit to úplně v klídku, bez emocí, jako vědec, kouknout se na ty výstupy, kde se mohl lépe septát, kde se mohl lépe dělat contact research, kde se mohl lépe zaujmout a pak ten měsíc začít tím, třeba každý den se dobře vyspím. Nebudu dělat do noci, protože když seš odpočatej, tak máš tu energii dělat těžké věci. Pozitivní kruh. Ano, naprosto souhlasím s tebou, protože ono člověk, když je v tom začarovaném kruhu, tak se dostávají do fáze jako zoufalosti a pak začínají dělat ty zoufalé věci. A zároveň z okolnosti nikdo si nechce kupovat nic od zoufalce. Jo. Takže proto jako když budete jako na tom tlačit a stane se s váma jako zoufalce, tak nedodáte žádný cíle. Jak jsi říkal, Alexi, je dobře jako si udělat nějakou takovou ranní a pozitivní mantru. A každý den, abys se ujišťoval, že si dal dostatečné aktivity, že ten messaging byl správný, že si oslovil správné lidi. Ale zároveň si jako i kouknout na kolegové, kteří ti pomohli. Takže musí člověk jako hodně přemýšlet jako o té pozitivity. A pak ty cíle, ty prodeje jako přijdou. Jo? Hlavně, když budete dělat všechno správně. Nicméně, všichni jako uznáme, že jsme lidi a máme svoje vlastní dny, takže když, co já třeba jako praktikuji, když nemám svůj den, zavolám
Alexovi a řeknu, Alexi, dnes se mi nechce pracovat. Jo, prostě já budu dělat něco jiného, ale dnes nemám náladu. Takže já za ten daný den doopravdu jako odpočívám, zregeneruji se, dělám něco jiného kolem firmy, ale neoslovuji nikoho. Proč? Protože se cítím, že nemám dostatečnou pozitivní energii. Jo. Takže já to mám takhle. Co u tebe, Alexi? No úplně stejně a že jo, je důvod, proč dneska poprvé v historii našeho podcastu já nejsem s tebou ve studiu, protože už 5 dnů mám infekci horních dýchacích cest a kašlu a není mi dobře, jsem nevyspalej. A to k tomu vedlo, že jsme řekli, hele, zůstaň doma, dej se dokupy, protože ono by se to pak mohlo klidně ještě táhnout týden, lepší je se vyléčit. Druhá věc, máme poslat důležitý proposal, že jo, máme jednoho velkého klienta, s kterým jsme se dobře bavili a já jsem ten proposal původně měl v plánu napsat včera, pak jsem si řekl, není to tam, nedokážu napsat dobrý proposal, no a ten proposal na dnešek jsem se vyspal trochu lépe, tak jsem využil ten čas, co jsem necestoval do Prahy na podcast, k tomu, abych doťuknul ten proposal. A šlo to lépe, protože jsem si podle mě moudře a chytře řekl, zítra to bude líp, takže hospodařit s vlastní energií. Tak jo, děkuju vám všem za poslech a přejeme vám hodně zdraví a pevné nervy. Díky za poslech a dejte nám vědět na LinkedInu, jestli tohleto téma chcete od nás, aby jsme to dál rozvinuli. Hezký den.